podstatě existují 3 druhy lásky. Láska mezi mužem a ženou, láska mezi mužem a mezi ženou a ženou. Z toho vidíte, že nepovažujeme dneska už homosexuální orientaci za žádnou poruchu nebo chorobu. Homosexualita už byla vyškrtnuta ze všech seznamů chorob a poruch a považuje se spíše za jakousi variaci lidské sexuální orientace. I v našich ambulancích jsou lesbické nebo páry gayů, vlastně klienty s úplně stejnými problémy, jako k nám přicházejí heterosexuální páry, to znamená s dysfunkcemi, se vztahovými problémy a tak dále. Je velmi potěšující, že v posledních letech v souvislosti s tím, jak narostla informovanost společnosti české o problematice homosexuality, tak stoupá i tolerance obyvatelstva ke gayům a lesbičkám. Přesto k nám přicházejí někdy rodiče homosexuálních kluků a holek a ptají se nás, zda lze tuto orientaci nějakým způsobem změnit. Samozřejmě homosexuál se člověk rodí, homosexuál člověk i zemře. Sexuální orientace je založená na vrozených předpokladech. Takže nelze ji ani získat nějakým učením nebo nějakými zážitky, například svedením homosexuálem a tak dále, ale nelze ji ani změnit, to znamená se ji odnaučit nebo jaksi v uvozovkách vyléčit. Ty pokusy léčit homosexualitu takzvaně, ty už dneska vlastně u žádných odborníků neprobíhají. Pokud se setkáte někdy s nějakými zprávami o tom, že někdo změnil svou sexuální orientaci v úzovkách, že se homosexuál vyléčil, tak to není seriózní zpráva. Jde v těchto případech spíš o to, že ten člověk změnil své chování. Homosexuál totiž může samozřejmě žít heterosexuálně i celý život. My známe případy, kdy gejové nebo lesbičky, pro které byla jejich vlastní orientace naprosto nepřijatelná, třeba z náboženských nebo ze společenských důvodů, tak tito homosexuálové se oženili, vdali, měli děti, ale samozřejmě zůstali orientováni na příslušníky stejného pohlaví. Toto se změnit nedá. Co je do jisté míry v jejich moci, je to ten vnější projev té orientace, to znamená to chování.